Dobré ráno. Tak to vypadá začátek každého pracovního dne. Přivítám se se svými zaměstnanci. I milej dokáže být. Má takový široký srdce. Je to noblesní člověk a tím je řečeno vše. To bylo v neděli večer, v pondělí 18. srpna odjel do práce. Na silnici první třídy v podstatě skončil pod kolí osobního auta. Ten rok, přes rok to trvalo, než jako se opravdu mohl vrátit do zpátky do běžného jako života. On chtěl dosáhnout toho, že vlastně člověk s handicapem naopak by měl udělat víc ještě a jít ještě dál, než by měl normální zdravý člověk třeba udělat. Jo. Bilancovat a vzpomínat při tomhle výročí bych chtěl i na rodinu, syny a především vidět radost ze života u svých vnoučátek a přemýšlet, co dál, čemu se věnovat dál v etapě života zkušeností.